Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte zpět u mého let's playe. A po krátkém intermezu, kdy jsem nahodil jeden speciální díl věnovaný čistě postavám, se zase vracíme k klasickému let's play. A jak vidíte, stojím tady před Radkem a zdejšími pány Černý Bohdan, Honza Železná Prdel a Koktavý Matěj. A to by měli být účastníci z, ne zájezdu, ale účastníci závodu. A ještě jsem závod neskoušel, tak se na něho asi společně podíváme. Uvidíme, jak drsní toho budou protivníci a jak zajímavý ten závod bude. Myslím, že se dá i sázet dokonce. Can we talk? Aye. Long as it's short and to the point, cause I don't wag my tongue for jollies. They call me Radko. I arrange the horse races here. You must have heard talk. Wanna try? Say the word. Don't sod off. On dokonce i vypadá jako Radko Gudas. Pro ty, co neví, tak je to český hokejový obránce, hrající v NHL. A jo, zapíš mě. Wanna sign up? Don't need no signing. Long as you're here, come sunset and bring gold for the betting. Za soumraku? Super. Here. Rules are simple. Choose who you're gonna run against, make your wager, then ride to Black Bow and back. First the winner, do Větvic a zpátky. Got it? So, who are you gonna race? Strutterin Matko, Iron Arse Hands, or Black Bogdan? A je to vždycky jeden versus jeden, to jsem nečekal, já myslel, že to bude hromadný závod. Tak já myslím, že zkusíme Koktavého Matěje z začátku. Ha, já si věřím. Věřím si. 40 orénů. Nebo novigradských korun, nebo o co se to sázíme. Tak. Super. Super. A jak... Kam? Cesta je vyznačená na minimapě, jo. Sakra, ten je rychlý. Nevím proč... Aha, si mu kůň nevydržel to tempo. Uhněte lidičky. Ostrá zatáčka. Tady jsem trochu vyjel z cesty. A nevím proč se můj kůň zastavil. Sakra, s tou výdrží, to je špatné. A díky, ale tohle jsem tak trochu nečekal. Běž, rychle. No, sakra, to bude těžké. Rychle, rychle, dokud načerpává energii a už zase běží. Uf, to bylo kratší, než jsem myslel, tak to bylo těsně, protože už jsem chtěl zase odpočívat. And if the urge to race again grabs you, come see me. Super, první závod a výhra. Zkušenostní body, prachy, paráda. Jinak nevím, jestli jste si všimli, ale zapl jsem Nvidia Hairworks, což je funkce od Nvidia, kterou společně s CD Projektem dali do hry a ta jakoby znatelně vylepšuje jakoby fyziku a vzhled vlasů, srsti zvířat a podobně. A byly s tím v začátku nějaké problémy u hodně lidí nebo u všech lidí. Dost to snižovalo výkon. A po nějakém patchi se to prý lehce zlepšilo. Já jsem to teda vyzkoušel, protože jsem se trochu bál, zvlášť když nahrávám a je to jakoby náročnější na PC, když to člověk nahrává, než když si to hraje pro sebe. A ten Hairworks se dá buď vypnout, nebo zapnout jenom na Geralta, nebo zapnout celkově, takže to bude u všech příšer a koní a všeho. Já jsem to teda prostě na zkoušku zapl zatím u Geralta. A jakoby, jak jste mohli vidět, tak jakoby vypadá to fakt super. Ale asi nejvíc to září, když je to zapnuté celkově, protože když jsem viděl nějaké screenshoty a videa, tak je to hodně rozdíl, zvlášť u nějakých větších příšer. Ale dost už toho. Dáme si ještě jeden závod. Super, zapiš mě. Klepna si věří, já si věřím. Super. Good day, grey one. Čus. So, to už jsme slyšeli Železnou Prdelí. Natrhneme mu prdel.
A dáme o 5.40. Sice možná přijdu, co jsem vyhrál, ale... Come on, Hans. Spent half my life on horseback. Other half on the backs of ponies. You can't beat me. Jsi železná prdel a špinavý ksicht. 5, 4, 3. Asi bude důležitý start. Op, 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 op. Dobře. A nebudu to přehánět ze začátku. A mě tady si dávat bacha. Vypadá to, že oni zpomalují na přibližně stejných místech. Teď jsem... Jo, tady bude ta zákruta doprava, ostrá. A... Klepna se zastavila, i když tomu neměla moc důvod. Potřeboval bych se trochu zpomalit, ne úplně zastavit. Oh, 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 co kdybych tě blokl? Ale už se blížíme k cíli, takže... bych to neměl zdržovat. A jdeme z plných sil. Klepna to zvládne. Klepna to zvládla. To už jsme taky slyšeli. No, a když už jsme udělali 2 ze 3, tak to rovnou završíme. Zapiš mě. Wanna sign up? Don't need no signing. A teď to bude asi nejtěžší. Good day, grey one. So, who you gonna write? Černý Bohdan. Zůstanu si na svém. Zase 40. Take you for a ride, all right. Come on, let's set the wager and get racing. A tam je trochu zvláštní ten způsob, jakým se určuje ta rychlost toho koně, no. A protože... Protože jakmile člověk dvakrát stiskne ten jakoby to tlačítko běhu, tak ten kůň sprintuje, což mu ubírá výdrž. Ovšem normální cval, který je o trochu pomalejší a neubírá výdrž, je držení. Jenomže když dáte ten sprint a už jenom potom držíte, tak nepřejdete do cvalu, tak prostě pořád sprintujete. Ale když zase pustíte to tlačítko, no, chce to trochu cvik. Au, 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 au. Je to trochu nesportovní, ale musíme hrát tvrdě. A teď se rozběhnout. Ale nekecej, je těsně za mnou, ale jo, to zvládnem. Sice trochu nesportovně, ale... Ale stálo to za to. Znovu? Když jsem všechny porazil, prosím tě. Tak to udělali trochu zajímavě, že tady zmizli. Ale nevadí. Projeli jsme se, provětrali jsme Klepnu i sebe. Získáváš nový předmět Klapky na oči. A dokončili jsme ten úkol, tak aspoň že tak. A Klapky na oči, předpokládám, že to bude jakoby snižovat tu paniku Klepny, když bojuju na koni. To jsem si nevšiml, já jsem získal... Aha, těma předchozíma výhrama jsem získal předměty. Tak, Klapky na oči. 20 panika koně, super. Potom, závodní sedlo. Je předpokládám lepší než to moje. 20 výdrž. 40 výdrž, super. A ty sedlové brašny, no, to jsou ty stejné, které mám, takže... Takže to je škoda, ale nevadí, nevadí, berem to i tak. Každopádně, znovu nasednem na Klepnu a zajdeme si pro odměnu za Křiklouna. Musíme dokončit zakázku, určitě důležité. Nemůžeme jen tak odejít, odkráčet bez odměny. Jo, tady vlastně byl ten zbořený most, takže tady ještě nešlo projít. Takže o kousek dále. Nekecej blbě. Tak, hop. Hop, rovnou do straček a do bláta. A chat, head. Greetings.
Yeah? Přijal jsem kvůli té zakázce. Shrieker won't trouble you anymore. Thank you, Master Witcher. Your reward, ain't much, no. But as they say, take care of the pennies. To posoudím za chvíli. Víš ty co, nevypadá, že bys na tom byl tak špatně, že bys byl tak chudý, takže jindy jsem dobrodinec, ale tentokrát si myslím, že si ty peníze vemu. Thank you. Any problems in the future, you keep me in mind. Já myslím, že je schopný i to dítě, o které se stará, obstarat, postarat se o něj i bez těchto peněz za tu zakázku. Tak. Co tady děláš? Žereš tady cizí seno, určitě. To není tvoje. Tak. A naše další kroky povedou kam, ptáte se? Já si myslím, že bychom mohli mrknout tady na ten quest, který je přímo před branami města. Máme ho tady přejímo před nosem. Proč tedy ne? Ovšem, teď si nejsem jistý, kudma můžu vyjít. Jo. Vlastně tudma jsme přišli. Oh, tak to byla rychlovka. Jsem myslel, že... Myslel jsem, že to bylo dál. Aha, teď se mi klepna zasekla. A jo, ta výdrž fakt je o poznání větší. Neunavuje se tak rychle klepníčka. Změř se mnou síly? Chlape, to fakt nechtějí. Ronvit Maloblacký. Halt! Standing Jew! I challenge you! Boots a bit big, maybe? Careful not to trip. Halt, I say! I am Ronvid of the Small Marsh, bound by a sacred oath. Oh, that's rough. My sympathies. To honor Maid Bilberry, fairest of all maids I know, by dueling 100 knights to the death. Now, draw your sword post-haste, for I have 99 left after you. Neřekl bych. A protože bojovat se mnou zrovna, no? Why are you challenging me? Don't recall doing anything to offend the Maid Bilberry. Well, why? Then swear. Swear! Maid Bilberry's the most loveliest of all. Thing is, I've never laid eyes on her. No. Aha! Ah! I shall wash your scorn away with thy blood fiend! Stand and fight. Když myslíš? Not your lucky day. Když myslíš? Proč ne? No, level 9, tak to možná nebude až taková srandička. Co akci, bude tebe fungovat? A hop. Hop. Ale jo. To nebylo moc statečné. Ano, štěstěna. Víš co, klid se mi z očí. Go back to Maid Bilberry and apologize for being an ass. Quick, before I change my mind and break your bones. We shall meet again. No, je to možné. Kdo ví. 25 zkušenostních bodíků. A úkol dokončen? Nebo snad ne? To nebyl žádný úkol? Dobře. A totiž asi možná byl, ale... Není dokončen, protože se s ním opravdu ještě někdy setkáme. No. Není tady nikde. Zaklínačské zakázky těžko, ale tak podívám se, no ne? Tak to nebyl úkol vážně, no. To bylo jen takové náhodné setkání. Tak. To máme další věc. Hotovou. A teď. Teď bychom mohli udělat co? Já myslím, že bychom mohli prozkoumat ty neobjevené místa a podívat se do téhle vesnice. Ať si odkryjeme další rozcesník a uvidíme, co nás tam čeká za zajímavé úkoly. A
poté budeme asi pokračovat v těch rodinných záležitostech, čili v quest, k úkolu pro barona. A už musíme najít jeho ženu a... Ho, co se tady děje? Quen? Někomu ubližujou? Tomu nebudu jen tak přihlížet. To teda ne, takže... No já jsem připravený. A kuši nechci. Oslepuje. Ježíš, level 3. Aha. Ha. Takže to byla past. Ten, který křičel o pomoc, je jeden z nich. Takže to byla taková past, jak nalákat. Já jsem vyhodil oba úly. Ani jsem si toho nevšiml teda. No, chlapci. Vlakali jste mě do pasti, ale to byla vaše životní a osudová chyba. Aha, to se nevyplácí. Zahrávat si se zaklínačem. Ani nemáte nic zajímavého. No a trocha ta železné rudy. Trocha toho chlastu a vody. Ale jo, proč ne? Zbavil jsem svět. Trochu té špíny. A můžeme pokračovat, kam jsem chtěl. Ale nemá smysl mít teda úl, když nemám. Ani samou nemám. Ty bomby jsem vyplýtval asi na Kuroliškovi, jestli si dobře vzpomínám. Ale možná mě klame paměť. Opuštěná osada. A to bude chtít stříbrný meč. A bude to chtít samozřejmě Quen. Teď se na mě vrhne. Jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Ježiši, je tady víc. Zapomněl jsem, co platí na guly. No, a tohle očividně nebyl dobrý nápad. Ale akcí na ně funguje, takže to je dobré vědět. Pojď. To bylo natěsno. Už se mě chystal seknout. Jenom ze dvou něco vypadlo. Nevadí. Tady je možná jejich doupě. A kozí pisk. Bohužel nemám čím. Ale těžko tady budu meditovat. Uvidíme, co to způsobí. Já myslím, že mě přepadnou, napadnou, rozsekají. A ne, ještě tady nikdo není. Nevím, jestli mi to ubere náhodnou, nebo tu, kterou mám na sobě. No chlape, teda, na to, že jsi stál v centru toho výbuchu a nic ti to neudělalo teda. Dobře, no. Ale mohl bys přijít aspoň. Nevím, co se pokoušíš. Dobře, tak. Au. Jsem trochu minul. Aha, tak. Že si byl jistý, že je mrtvý, ale jak si nebyl. Tak to byly dvě zajímavé věci spojené v jednu, čili opuštěná osada, kde bylo zároveň hnízdo příšer. A tak jsem splnil jakoby obě naraz tím, že jsem je zabil. A ten plnovouz už mám teda epický. Ten už je epický. Ovšem díky, že mě to přesunulo, ale já bych se rád podíval na to hnízdo. Respektive jsem ho vybral, co se dá. A pobral, co se dá. A když jsem tady, tak nějaký ten bordel poprodával.
Greetings. Wouldn't mind a look at your stock. Vypadá to, že to je siamské dvojče kupce, kterého jsme potkali v předchozí opuštěné osadě. Ale budíš. A prsten. A prodám jeden. To ryzí stříbro, to se může hodit. Zlaté prsteny taky nepotřebuji jich mít tolik. No, problém je, že nevím, co potřebuju a co ne. Víte co, já udělám takovou čistku trochu. Vyčistím ten inventář. Teda vyčistím ten inventář. Už ho moc nevyčistím, protože obchodník je bez peněz, ale... Bylo to pokus o vyčištění inventáře. Jednu? Dvě mu prodám? A nebo rovnou tři. A tím pádem je bez peněz. Koupit u něj nemám co. Když nějaké to žrádlo bych mohl. To kuře by mohl... 5 sekund? Za 21? Tak to se fakt nevyplatí. To si raději někde najdu. Možná jsem mu mohl poprodávat ty staré sedla. A podobně. Co ten meč? 3? No, na to ještě měl peníze. Aspoň mi to trochu sníží nosnost. A zbohem. Farewell. No, ten to zdraví mi kleslo dost. Jinak všimli jste si asi, že mám nějaké jakoby dostupné body na vylepšení skillu, ale dokonce 3, ale nemám momentálně na co je použít. Mám jenom 4 sloty, jsou zaplněné věcma, které chci používat, takže teď nemá smysl nikam ty body umisťovat, dokud se mi neotevře na 8. levelu, což bude za chviličku, ten další slotík. Chtěl jsem se určitě podívat na mapu světa, jestli tady máme poblíž ještě něco zajímavého. Ano, ta vesnička, takže tam půjdeme hned. Jen co zase z lanéřím klepnu. Hop. No dobře, tak ne. Uf. Možná bych mohl příští boj vyzkoušet ze sedla. Když už má klep na ty klapky na očích. A má je fakt na očích? Jo, má je na očích. Super. Go. Napiju se trochu vody. Přece jenom důležité dodržovat pitný režim. A bažiny. To nevěstí nic dobrého. Ale už jsem zřejmě tady. Rudná. Nějaké zajímavé květiny v Rudné. Hanské vlákno. No to je. To jsem myslím ještě jakoby nenarazil na něj dříve. Dívky. Já jsem... Vývěska. Hledám chlapa, bohové všemocní, už to nevydržím ani chvíli, každá holka kolem mě má chlapa kromě mě, takže jestli jsi aspoň trochu mladý a šikovnej, umíš zoraplot a moc nepiješ a ze všeho nejvíc potřebuje ženskou, tak zajdi za Halandou a oba najdem, co hledáme. Tak ty ostatní se zřejmě opakují jako vždy, ale některé z nich mohou dát úkol a tak se na to podíváme. Bude to určitě vedlejší a je to... Ne, tak to bude zaklínačská zakázka další. Záhada vražd v Újezdci. A blíž vesnice Újezdec se ztratila Nilfgaardská hlídka. Geralta tato záležitost zaujala, neboť místní Nilfgaardský velitel měl podezření, že v tom má prsty nějaká příšera. A Geralt věděl, že císařští vojáci jsou vždy poctiví a přímí, pokud dojde na placení. Ovšem, je to level 22, takže z toho nic momentálně nebude pro mě. Tady máme zřejmě kováře, takže tady můžeme prodat zbytek mého bordelu. A co máš? Možná, že má nějaké recepty zajímavé. Jeden tu má a je to velenský dlouhý meč a hrozně špatný, takže to vážně nepotřebuji. Možná, že bych mohl koupit. Ne, nic zajímavého. Možná, že bych ale mohl koupit
nějaké ty šipky. Ale ty jsou taky dost drahé, takže do toho se asi jen tak nepohrnu. Tu trpasičí sekeru, což je relikvie, asi prodám. Je to sekundární zbraň, to asi nevidím nějak, že bych používal. Asi ne, no. Si myslím. Já můžu si to ještě chvíli nechat. Uvidíme, vyzkouším to, aspoň to jednou použiju. A metinské ostří, to je ocelový meč. A ten taky. A má i průraznost zbroje. Ten má sice o hodně vyšší poškození. No, vem si to. Nechám si možná oba. Že ta průraznost zbroje je dost kritický zásah taky. Oba vypadají dobře. Ten má navíc otvor na glyf, nebo respektive na runu. Vyrobit mi nemáš co, takže sbohem. So long. Ale má tady brousek a starou kozí useň. Teď kde je ten brousek? To je trpasličí pálenka, ale tou taky nepohrnu vejce. Proč ne? Co ta loďka? Mohl bych se zkusit někam dopravit. Ale mám takový pocit, že by mi tam dost sežehli prdel, protože ta úroveň jakoby vhodná nebo doporučená bude dost vysoká, tím jsem si celkem jistý. Takže asi další na řadě. Tady už to máme celkem pokryté až na tu část, ale tu pokryjeme, až budeme v těch bažinách hledat ty čarodějnice, ať zbytečně nechodíme tam a zpátky. Tábor zbojníků, ten se tam objevil nově, ten tam nebyl určitě. Můžeme se teda mrknout na ty rodinné záležitosti. Ochránce víry, to je takový putovní úkol. Za Kejru si určitě zajdeme taky, až když budeme plnit ten úkol o čarodějnicích. Takže já si myslím, že asi ty rodinné záležitosti, ty jsou východně odsud, ne západně odsud. Tak severozápadně odsud. Takže na to se vrhneme v dalším díle. Já vám děkuju za sledování, děkuju za každý like, za každého odběratele. Moc si toho vážím a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu. Tak zatím tedy ahoj.